První část dokumentu Novobystřicko ve stínu války se věnuje archeologickému výzkumu u obce Blato a pamětníkům období druhé světové války. Ta druhá část ukazuje rok 1945, kdy přes toto území prošlo mnoho lidí i vojáků různých národností. Nejdřív to mělo být čistě o těch pamětníkách, ale jak jsme natáčeli s pamětníkama, tak se to pak rozšířilo právě o ten praktický výzkum archeologický a v podstatě to už pak bylo o poskládání těch informací, těch jednotlivých pasáží, tak zase, aby to bylo divácky co nejzajímavější a zároveň informativně co nejpřehlednější. A to se podařilo. Lidé byli nadšení jak z premiéry dokumentu v rakouské obci Reingers, tak z promítání v biografu Kotva v Českých Budějovicích. Přišli i ti, kteří Novobystřicko znají. Je to tam perfektní, krásný a znám drobet, jak to tam vypadalo, o to se zajímám. Proto jsme přišli, protože jako jsme lecos viděli, ale čekám, že tu třeba budou jiné záběry, které nás osloví. Odkryté hroby patřily německým civilistům, kteří utíkali do Rakouska. Nehážu všechny Němce do jednoho pytle. To byly obyčejní lidi, kteří s tím neměli nic společného. My jsme se toho báli, protože to téma je takový mladý ještě hodně. A občas se bojí ty lidi o tom mluvit. A i nás překvapilo během toho natáčení, že vlastně ty pamětníci byli ochotní otevřít se vlastně tomu a povyprávět ten příběh, i když někteří samozřejmě taky ne, báli se. Na projektu pracovalo kromě filmařů také spousta odborníků, archeologů a historiků Jihočeské univerzity. Výstava putuje po městech a obcích a na ní navazují další akce. Novobystřicko ve stínu války podporují Nová Bystřice a již zmíněná obec Reingers. Tady nejsou ještě potvrzený datumy, ale minimálně pojede zase série přednášek jednoznačně, kterých se teda zhostím já sám a pak pánové určitě ten dokument hodlají představit v rámci festivalů filmových a taky při dalších lokacích. Cílem tohoto projektu je poučení z minulosti, aby se válečné hrůzy už nikdy neopakovaly. Eliška Piskačová, Jihočeská televize.